No, já jsem si dělal svůj vlastní rodokmen, teda mnoho let jsem bádal ty předky a příbuzný a našel jsem ho tam vlastně. To byl bratr mojí praprababičky a už jako z rodiny ke mně prosákly nějaké informace, že to byl docela zajímavý člověk. No a postupně jsem vlastně k němu začal shromažďovat informace, něco jsem si vybádal v archivu, něco teda od příbuzných. Přečetl jsem si jeho vzpomínky a pak mi opravdu přišlo, že to byl teda zajímavý život člověk a že by to mohlo zajímat i ostatní. No, to je tak 10 let zpátky, možná i 15. Já jsem o něm věděl opravdu dlouho, ale tehdy informace se nedaly moc dohledat, internet tak nějak v plenkách. No právě já jsem teda měl štěstí, protože jsem ledacos po něm zdědil, po jeho neteři, a to byl opravdu starý kufr asi z války a tam ten byl plný dokumentů, fotek, dokonce jeho pamětních knih, kam si psal prostě ty celebrity a ty známí lidi, co k němu chodili. A tam už jako jsem měl docela jasno, no. No a potom vlastně se to rozvinulo, pak jsem teda si myslel, že by z toho byl i dobrý film. Takže jsem napsal námět na film a na konci mě tady jeho manželka vlastně ještě poradila, že bychom mohli napsat knihu. K tomu Janu Mikuláškovi samozřejmě nejsou skoro žádné informace, a takže si myslíme si, že bylo i pro něj fér, když vlastně takhle jsme ho vrhli do té filmové distribuce, že by se i mohli třeba zájemci o něj něco ještě o něm dozvědět, protože přece jenom jako opravdu byl prakticky zcela zapomenut, dalo by se říct, díky teda, bych řekla, hlavně teda komunistickému režimu. To právě nevím, co si má myslet. Mně to někdy přijde hrozně obskurní, protože on opravdu, jak říkáte, na tu lahvičku s tou močí měl třeba necelou minutu. Nějak to prohlédl proti světlu lampičky, nebo asi zejména proti lampičce. No a něco tam viděl, sdělil to těm lidem a velmi často se teda trefil. Jo, a teď samozřejmě třeba ty komunisti nebo prostě tehdejší novináři Rudého práva psali, že vlastně je to postavený jenom na placebo efektu, sugestci a podobně. No, ale zase se to rozchází s tím, že pak opravdu máme doma štost děkovných dopisů od lidí, co mu děkovali za záchranu synka, který nechodil, poradil si s mnoha různými nemocemi a chorobami, takže nějakým způsobem opravdu se toho výsledku dobral. Je pravda, že on jako u těch bylinek byl v dětství, jeho táta byl zahradník, jeho děda taky. A už v Rokycanech, kde vlastně vyrůstal, tak údajně prostě v dětství ho to zajímalo, ty bylinky, herbář podobně, nasával tam, že lidi tehdy si sušili bylinky pro potřebu doma, to bylo běžný. Takže něco asi ho na tom zaujalo a pak údajně, to musíme se odvolávat jenom na jeho paměti, vlastně se setkal tam s takovou známou léčitelkou, která žila nedaleko Rokycan a ta ho do toho zasvětila. To teda nějak údajně. Mu ukázala vlastně No. princip toho, on to tam popisuje v těch pamětích, že měl dokonce nějakou vzácnou malou mušličku nebo cosi, co on měl v té skleničce s tou močí, ona mu to dávala takhle No, nějakým způsobem pozorovat. A prostě podle toho, krystáty, bublinky. jak se to chovalo, jakým způsobem, samozřejmě i barva, to samozřejmě asi věděl od ní, tak nějakým způsobem ještě tam popisuje, že ona nějakým způsobem v něj viděla jakéhosi opravdu vyvoleného. Takhle on to tam popisuje, že mu říkala, že ty opravdu chlapče dokážeš veliké věci, A jak to on nazval. hlavně, on taky sloužil na různých zámeckých zahradách v Rakousku, Uhersku, prostě aristokracie a šlechty rakouský. A tam se setkal třeba jako s Romy a podobně a sledoval, jak oni vlastně si dokážou poradit se zlomeninou, s nějakými takovými věcmi. A tam ledacos taky okoukal, takže vlastně sbíral zkušenosti. Pak občas někomu udělal čajíček, on totiž nedělal jenom bylinný směsi, ale produkovali mastičky, olejíčky, prováděl masáže a to je všechno se nedalo řešit prostě bylinkami. A pak údajně už to bylo tak, že prostě několika málo lidem pomohl a rozkřiklo se to dál a vlastně takhle řetězově začal stoupat lidí, co počet lidí, kteří ho vyhledávali. On jako postupem času nabyl sebevědomí.
Takže on docela byl sám o sobě přesvědčen, že teda je dobrý a že ho ty lidi potřebují. Takže občas měl takový zkraty, měl takovou povahu, řekl bych, prchlivou a nebál se říct na plná ústa cokoliv. Takže on neměl problém prostě poslat nějaký soudruhy do patřičných míst. Většina lidí, kteří s ním přišli do styku, tak na něj vzpomínají dobré. Prostě jim pomohl a ta interakce s ním byla jako dobrá. No a hrska lidí, kteří většinou říkali, že teda taky byl dost jako arrogantní nebo prostě něco se nepovedlo, tak buď to byli teda ty novináři nebo komunisti, anebo rodina jeho. S tou neměl dobré vztahy. Paměti jsou, jak říkáte, je to skvělé čtení, zajímavé, ale jako podle nás si tam něco upravil, přikrášlil, zamlčel. Jednak tam chybí třeba poslední 20 let jeho života a veškeré soudy, on měl několik soudů, odjakživa na něj prostě lidi donášili, nebo policajtům se nelíbilo, že fušuje lékařům do řemesla a podobně, vydává recepty. No, je tam třeba rozdíl v tom, že tam je fantastická historka v jeho paměti, kdy vlastně šel do pečkárny na gestapo, kam si ho předvolali a měl tam složit bylinářskou zkoušku. Dali mu 30 lahviček s močí a on tam jednomu tomu gestapáku je určil, že má syfilis a podobně. No tak tohle třeba jsme se snažili nějak zjistit, jestli je to pravda, ale já tomu jako popravdě věřit nedokáži, zase nechceme mu křivdit. Ale tak se liší ty počty těch léčených lidí, no, občas kdy se prostě objevuje cifra 5 milionů, on dokonce mluví o 8 milionech, to je nějaký jeho poslední rozhovor, vlastně to už bylo v 70. letech, vlastně jedna novinářka oslovila, takže oni si spolu povídají, on vzpomíná na tu svoji činnost a on zmiňuje, že denně prohlédnul 1800 lahviček. No, zkusme tak si to představit. Samozřejmě, zkusme. Je pravda, že opravdu, a to popisují všichni ty pamětníci, on měl ty dvě velké jako sídla, dalo by se říct. Jedna byla v Hradečnu, Středočeský kraj, druhá byla v Jenštejně a tam opravdu stály zástupy těch pacientů. Každý den čekali prostě s tou lahvičkou močí, a až se teda dostane na ně řada. A takže on opravdu každý den odbavil velké množství pacientů. Měl z toho taky peníze, on byl poměrně velice movitý člověk, než mu to sebrali komunisti. A na druhou stranu asi se jí snažil nějakým způsobem pomoct. Jako my nemůžeme říct, že bychom ty paměti, že by si tomu nedal věřit. Spíš prostě v té knížce jsme je trošku doplnili o něco, co tam není. A nebo pak jsou zamýšlení historky ohledně třeba těch jako hodně slavných pacientů. On údajně léčil anglického krále, to byl otec královny Alžběty. Nebo je zmiňován T.G. Masaryk, což jsme zjistili, že vlastně není možné, že jo? No že, nevíme, to zase. No, nebo jako nenašli jsme tu informaci. To ale jsou takové spekulace. Ale ten Antonín Zápotocký, ten je samozřejmě definitivně potvrzen, tomu nohu zachránil, nohu před amputací, takže tady je jasně teda vidět, že něco on musel znát, ač to byly třeba ty bylinky, no, tak mu pomohlo. To bylo totiž tak, říkáte to správně, vyšetření zdarma, ale on inkasoval peníze za prodané balíčky bylin. Jo, za ten chtěl 20-30 korun. Takže to byla i taková obezlička, protože on jako neměl lékařské vzdělání, že on nemohl předepisovat lidem recepty a podobně. Takže jim určil diagnózu zdarma, poradil jim třeba i skočte si do lékárny pro, já nevím, kalcium remet a podobně. Ale prodával ty bylinky a to bylo ve velkém, protože k němu přišel jeden člověk a přinesl prostě lahvičky z močí svých příbuzných a odnášel si 10 pytlíčků a podobně. Čili to bylo příjem, no, a velký. No, to je dobrá otázka. On teda v roce 59 byl odsouzen. Zemřel Zápotocký, který ho chránil a mohl teda působit v 50. letech. Mikulášek byl odsouzen v roce 59 a 4 roky si odseděl. Pak tedy vylezl jako zlomený muž a vlastně neměl nic. Sebrali mu barák, vše i auto, takže mu poskytl azyl doktor Urbánek, to bylo tehdejší přednosta zdravotního ústavu tady ve Vinohradech, vrchní zdravotní rada, jeden z bývalých vděčných pacientů Mikuláška. Ten ho u sebe nechal bydlet ve vilce ve Strašnicích. No, zemřel doktor Urbánek, zůstal tam Mikulášek sám s jeho vdovou. Tam se začalo tvořit nějaké pouto, něco jako teda platonický vztah, si to tak můžeme nazvat. A
teď Mikolášek, on byl činorodý člověk, on celý život byl zvyklý pracovat, potkávat lidi, takže mu ta nečinnost neseděla a snažil se znova si vlastně vrátit k tomu bylinaření na chvíli. On měl zákaz činnosti té bylinářské asi 5 let potom propuštění z vězení, takže někdy v tom 68. to už mu opravdu bylo, já nevím, 75 let, si dobře počítám, tak se k tomu zase začal navracet. Normálně nechal si vyrobit pracovní vizitky. Takhle, on jednak lidi ho vyhledávali, dozvěděli se, kde znova bydlí a chodili za ním, ale on prostě se hrozně bál, že znova bude souzen, takže vyhazoval a prostě činil poznámky na dopisy, oběsí mě, nemůžu, dejte mi pokoj a takhle. Tohle trvalo... Byl takovej zrzenej, už vlastně zkoušel to, takže ale... tam je to nahoru a dolů, chvílem je prostě absolutní marnost a chci se zabít a umřít. A druhý den, nebo o pár let později znova teda zase trošku ty bylinky rozjížděl, ale v malém množství. No a nakonec vlastně za to, že on v Praze nebyl šťastný, chtěl zpátky někam do klidu na venko, blíže ku přírodě, takže teda si půjčil peníze, měl opravdu malý důchod, byl už jako chudý, ale někde ještě vyštrachal peníze od příbuzných a odstěhoval se do malého domečku v Dobružce, kde teda chtěl nějak s tou partnerkou být, nebo možná sám a trošku ještě bylinařit, ale ve stáří už měl opravdu, on prodělal mrtvici, pak se přidá skleróza a pak pracovní úraz, rozdrtil si nohy na noze, prsty na noze při stěhování a už to prostě nebylo ono, už to nezvládal a dožil tak nějak, vrátil se zase tady do Prahy a tady pak zemřel, no, v těch 84. Jako ty paměti jsou vlastně jeho vrchol, dalo by se říct, pak to samozřejmě no. Jako ještě pokračuje, pak následuje ten soud, že jo, a tím to jde jakoby už dolů, no. Ale je to samozřejmě hrozně zajímavý i ty paměti, doufám, že i naše knížka bude, že vlastně on prochází úžasným obdobím, že jo, vlastně zažil první republiku, zažil okupaci, fašismu zažil samozřejmě nástupy těch komunistů a prakticky tím docela procházel, což je taky samozřejmě zajímavý. Já jsem napsal námět k filmu a vím, že teda Marek Epstein evidentně si prostudoval Mikuláškovy paměti, kde teda je to hodně asi na základě toho si psal scénář. A pak já jsem občas tak něco malinko, nějaký informace jsem samozřejmě jim sdělil, nebo zapůjčil jsem nějaký dobový artefakty, jestli to můžeme říct. Tak setkal se s paní režisérkou Agněškou Holand, což si myslím, že taky bylo docela. Vlastně ona si s nimi vlastně povídala, ptala se na nějaké věci, aby si ho dokázala toho Mikuláška představit, jaký vlastně byl. Určitě no, takže podělil jsem se o to, co vím, co nějak jako mám doma. To bych taky rád věděl, ale myslím si, že budou jako oba ty póly, no, že budou jistí lidé, kteří tomu věří a ti mají argumenty, to bez zesporu, ale jako i ta kritika proti někdy taky má docela argumenty, no. Já si myslím, že to je věčný boj tohle, jestli léčitelství nebo medicína. Ten Mikulášek se s ním potýkal celý ten jeho profesní život a vlastně dneska je to prakticky to samé. Takhle, nikdo je uznává, tak, no, nikdo no, k jeho dobru, on sám sebe nepřeceňoval, on občas ty lidi poslal pod kudlou nebo prostě řekl, že na tohle a to je krátký. Jsme měli i nějakou informaci, to nám říkal pamětník, že holčička měla opravdu nějaký vážný problém, on ji poslal do nemocnice, údajně měl taky tím vlastně krokem zachránit život, protože oni nevěděli. Nicméně podle těch udání, které na něj chodili, tak se také na něj obracili lidi, že tamhle toho někoho nedoléčil, tamhle tomu způsobil nějaký problém. Takže padalo to na něj. Vznikaly prostě situace, že někdo třeba zemřel a teď se zjistilo, že užíval Mikuláškovi čaj. Jenže zpravidla, on to už byl těžce nemocný člověk a Mikulášek sám těm lidem občas dával nějakou směs, která nám uleví od bolesti. Prostě to už bylo vyloženě placebo, ale dostali se k němu pozdě, medicína nemohla už s nimi nic dělat a on jim jenom ulevil, takže nikdy mu neprokázali, že by někoho prostě zabil bylinkami nebo nějak. Tak vůbec. Uvidíme, co to způsobí jako Jan Mikulášek. No, co na to lékaři.